S vámi je Robin Sobek, také dneska přišel velmi zajímavý host, ale ještě předtím bych chtěl poděkovat samozřejmě vám, kteří mě podporujete na herohero.co a lomeno Robin Sobek. Vy, kteří nás sledujete na kanále YouTube, tak dejte alespoň odběr, aby vám nic neuteklo. Tak díky za to, pojďme na to. Dneska přišla Adéla Brož, hezký den. Dobrý den, Robine. Výkonná producentka reality show Survivor. Já chápu, Adélo, že i ve vašem případě asi jsou nějaké hranice, které vlastně udávají, co můžete a co nemůžete říct nebo prozradit. Stejně jako to mají soutěžící, tak uvidíme, kam mě až pustíte. Ale zeptám se rovnou, jste spokojená s tím letošním ročníkem? To mi asi říct můžete. Můžu říct, že stoprocentně. Byl úspěšný asi hodně, ne? A vzhledem k tomu, že kam jdu, tak tam o něm někdo něco říká, tak bych řekla, že jo. A dá se i říct, že byl nejsledovanější? Asi se to dá říct. Já vím, že ve snídaní znovu jste řekla rozhodně nejdramatičtější. Nejdramatičtější, nejemotivnější a to si myslím, že vždycky, nebo téměř vždycky by to mohlo znamenat i nejsledovanější. Určitě. Ví se teda zhruba, kolik lidí to třeba sledovalo? Můžeme se bavit i v číslech nebo ne? Asi vám nemůžu říkat žádná čísla, jelikož je to taky projekt, který vysíláme hlavně na Vojo, nebo jakoby je to taková naše priorita a tam ty čísla nevím přesně ani já. Na to by vám asi odpověděl někdo povolanější od nás, ale jakoby zprávy, které mám, tak jsou pozitivní. A čekala jste takový úspěch? Jestli jsem ho čekala, to je těžko říct, ale jakoby dělala jsem všechno pro to, aby takovej byl. No, tím pádem se vlastně dostáváme i k tomu, čím si to vysvětlujete, jestli jste to fakt tak dobře nakástovali. Já si myslím, že na tom castingu to vlastně stojí a padá. Jakoby z 80% za mě třeba určitě. No jasně, to je to hlavní grow vlastně. Jasně, když nemáte zábavný lidi, na který prostě chcete koukat, tak vás nezachrání dobrý obraz, dobrá hudba ani dobrá dramaturgie. Na druhou stranu vy si musíte uvědomovat, stoprocentně, že stačí prostě málo a celý ten milionový projekt se může sesypat jako krabička z karet. Což teď, řeknu sám za sebe, jako divák, to se podle mě klidně mohlo letos stát, protože jednak účastníci odpadávali, jo, paradoxně ten, kdo teda letos vyhrál, tak ten ročník udělal hodně zajímavý a mohl vypadnout, podle mě, už v tom prvním týdnu v tom duelu. Je to tak. Takže nebáli jste se toho, že se to letos nepovede? Tak kdo se bojí, nesmí do lesa. Jakoby asi ne. Nebáli vůbec. Ne, tak my jsme jako připravení, jako neřekla bych, že jsme připravení na všechno. A prostě počítáte s tím, že se může jako stát všechno možný, nejhorší scénáře si představujete každý den, když se ráno zbudíte. Takže vlastně i jakoby ten risk management je vám vlastní a když se ty věci dějou, tak jako ne, že byste to zachraňoval, ale reality show obecně je takový dynamický formát, který jako hejbete s ním každý den nějakým směrem, ne že něco ovlivňujete, ale prostě jakoby tak to je a nakonec je to stejně jen o těch lidech. Já jsem vlastně naznačil, že se tam rozmohl takový nešvar letos, to se ví, že jo, lidi začali odcházet, začali to vzdávat, ten odchod si samozřejmě náležitě odůvodnili, někomu se stýskalo po kočce, někomu po rodině, někomu po práci, někomu po otci. Co jste si říkali v tu chvíli v tom zákulisí? Jak to tam probíhá, ty nervy a vůbec? No, u některých bych si to jako i typla, že třeba by to mohlo jakoby přijít, přece jenom když máte doma tři děti a mluvím o Ornele, a některé věci vás opravdu můžou vyděsit, tak jakoby ne, že bych to třeba nečekala, ale tak říkáte si, kluku, proč jsem sakra šel? No právě. Ale jako to se fakt těžko dá říct prostě, jo. I když vám začne chybět kočka, tak my jsme z toho udělali takový jako fórek prostě sezóny s tou kočkou. Já si myslím, že i jako, že u Ivy to nebylo o chybějící kočce, ale že to prostě byla nějaká souhra spoustu náhod. Jo. Máme prostě v castingu máme otázku, proč tam vůbec chcete jít a jaká je vaše meta. A první odpověď je vyzkoušet si to, jaký to vůbec je, nebo spoustu lidí chodí na casting a říká, já bych si to chtěl vyzkoušet. A říkám, dobře, tak si to zkusíte, přejdete tam a pak prostě přesně zjistíte. První den nevyhráte oheň, začne pršet, při souboji prostě si zlomíte palec, doktor vám řekne, no není to hrozně, nic jim neudělá, musíte vydržet a nebo jít dom. Nikdo se s váma nebaví, všichni vám nadávají a teďka jakoby chcete tam být? No je to tak? No. No. A proto vlastně mě napadá, jestli jste měli tendence přemlouvat, ať tam zůstanou. Jak to tam probíhá vlastně?
Tak není to tak, že bychom je přemlouvali, nemůžete nikoho přemluvit, aby zůstal jakoby v něčem takovém. Přece jenom je to jako psychicky náročný, určitě bych nechtěla si vzít na triko něčí jakoby pozdější potíže. Takže je nepřemlouváte, ale spíš se s nima snažíte jakoby mluvit o těch důvodech, zjistit jakoby, jaký ten důvod opravdu je, jak se jako doopravdy cítí, jestli to není prostě nějaký chvilkový, jakoby chvilková panika, kterou si myslím, že dostane úplně každý na tom ostrově. A podle toho prostě jakoby za prvý zjistíte, na čem jste, a za druhý, jestli ten člověk opravdu jakoby už ztratil veškerou důvěru sám sebe a prostě jako to pověsí na hřebík, anebo jestli ještě, protože vždycky, když tam nějaká ta naděje je a ještě ten člověk se nesmířil s tím, že jako odejde, tak tam prostě může zůstat. A od toho tam vlastně je ten psycholog, ne? To taky. Máte vlastně možnost jakoby psychologa vidět, ale jako na to zase tak často nedojde. Myslím, letos jsme to využili jenom jednou a nebyl to vůbec žádný člověk, který by chtěl jít domů. Aha. No, nebudu teda říkat kdo, ale... To je první, na co jsem se chtěl zeptat teď. Jo, jo, jo. Tak taková, takovou možnost samozřejmě máte, ale ne každý o ní požádá. A tam je to spíš jakoby o tom, jako je to fakt o tom, to prostě chtít vydržet, jakoby kousnout se a překonat to. A vlastně u hodně těch lidí to bylo, že vy se prostě rozhodnete ve své hlavě, jakoby ještě před tím, než... No prostě se rozhodnete, že to jako nechcete, což je jako špatně. Jako, že to nechcete? No, když už jste tam, no. Tak buď si prostě řeknete, jo, ještě se jednou vyspím, uvidím zítra, jaký to bude, třeba se to zlepší, nebo jakoby, že furt v sobě máte ten pocit, tak ještě něco zkusím, jakoby ještě to nevzdám, ale prostě, když to člověk jako vzdá v hlavě, tak už si můžeme říct jenom nashledanou. Proto si myslím, že jako dobré si to nastavit v té palici už dávno předtím, než tam ten člověk jede, že právě nechci to tam zdát, nechci to jako opustit, ale já nevím, jestli to stačí. Já taky nevím. Asi to jako, myslím, že Jeny to docela dobře pojmenovala, když jsme spolu byli ve snídani a říkala, že vlastně, když tam člověk jde, tak záleží jako na spoustě věcech, které necháváte doma, co znamená třeba i nějaký jako nevyřešený vztahy nebo nějaký věci, které vás jakoby trápí a vy si to jakoby nevyřešíte, tak na tom ostrově vás jako hodně věcí dožene. Vy třeba Ráchel. No jasně. A pak třeba Bandurko, ten o tom mluvil takovým způsobem, že vlastně jakoby to tušil, tudíž než odjel, tak si prostě urovnal všechny vztahy doma, řekl svojí mamince, že jí má rád, aby prostě jakoby bylo všechno čistý. A kdyby to nahoru nepřežil. Ne, tak nevím. Ne, já doufám, že to vždycky všichni přežil. Ne, dělám se legraci. Ale myslím si, že tohle třeba může být jeden z faktorů. A jestli Filip odešel kvůli práci, tak prostě zase to byla jakoby jeho nevyřešená věc, kterou jako v sobě někde sám neuzavřel a odjel tam s nějakýma jako, jo, ono to nějak dopadne, ale potom vlastně je to tak strašně těžký pro vás, že nevím, no. Na mě to spíš působí tak, že jsou lidi, kteří si tam vyloženě fakt jedou udělat čísla, ukázat se, je to malinko jako hodí do povědomí, proslaví. Samozřejmě. A pak to zabalí, jako... Takhle to vnímám já. Pokud je to takhle a zabalí to proto, protože si myslí, že jim ty čísla stačí, tak zabalí to v 10. díle, tak to si nemyslím, že pak ty čísla budete mít. No, je to špatně. Nebo samozřejmě. Asi ne ty, který jste si přál. Přesně možná tak. By o tom mohli vlastně něco říct oni než já. A já nevím, jaký mají teďka čísla. No jasně, no. A kdo vymýšlí, koho z těch celebrit oslovit? Asi já. Jo. A castingový tým Televize Nova. Tak si nějak jakoby přehazujeme ty jména společně. Aha. A můžu se zeptat, Adelo, podle čeho je vybíráte teda? Když už jsem u těch čísel, tak jestli vlastně i kalkulujete s tím, kdo má jaká čísla na těch sítích? Primárně ne. Primárně kalkulujeme hlavně s tím, kdo se do toho pořadu hodí. Kdo tomu jakoby něco přinese, něco fresh novýho. Kdo vlastně se vůbec hodí do toho konceptu. Ale není to určitě kalkul jakoby nějaký číselný, to ne. Jo, jasně. Že by to prostě... Tak v podstatě pak jakoby narazíte, že jo? Asi nemůžu úplně zavolat Leošovi Marešovi říct dobrý den, Leoši, nešel byste do Survivoru, protože tuším, jaká bude odpověď. Můžete, dám vám klidně číslo. Já mám číslo, děkuji. Jo? Tak od toho jste producentka. Nebo produkční. Možná mu zavolám, já nevím. Tyjo, to by mě i zajímalo, ale já mám v plánu si pozvat Leoše, takže já se ho zeptám, jestli by do toho šel a tím pádem vám pak můžu zavolat. Super, tak já děkuji. Jo? Tak já vám pošlu dotazník. Tady Hele, no tak nejdřív bude boj ho sem dostat, jo, protože on to má taky tak nějak rozlítaně, stejně jako Ondřej Novotný. A když už jsem zmínil Ondru, jak moc do toho výběru může zasahovat třeba on?
Ondra nám do toho výběru nezasahuje. Fakt ne? Mm-mm. Protože to je první, co mě napadlo, že třeba minulé, tam byla Kundosaki, vím, že se znají, teď tam byl Pirát. Jako, tak... jako samozřejmě Ondra jako dropuje nějaký jména. To jasně. Zase jo. Mm-hmm. A určitě ho někdy můžu poprosit o pomoc a podobně. A Ondra určitě vidí jakoby nějaký širší výběr kandidátů, ale vlastně už je to tak úzký, že pak už v podstatě vidí jenom ten finál. Možná je to trošku škoda. No? Jakoby mě Ondrův názor vždycky zajímá, protože jako konec konců jsme takový parťáci podle mě na tom place potom, mm-hmm. nebo jako určitě. Mm-hmm. A kolikrát jako si některé situace bez něj nedokážu představit. No jasně. A myslím si, že určitě by k tomu měl co říct. Mm, no stoprocentně, proto vlastně už bych možná i čekal z toho širšího výběru, mm-hmm. že mu to třeba pošlete a on na to bude nějak reagovat, vlastně na ta castingová kola, na to, jak uvidí toho člověka. Já nebo... si myslím, že to musíte vidět jako naživo, že vlastně ta prezentace... Tak máte know-how, teď ode mě vlastně bude sedět v porotě na castingu, Ondra. Jsme probírali s Ondrou spolu. Fakt? Jo, uvidíme, to jako nezáleží jenom... Jenom na mě a podobně. Takže... Já jsem věděl, že z vás nějakou novinku vytáhnu. No. To bylo velmi zajímavé, vlastně, kdyby tam seděl. Jo, tak určitě si myslím, že pro ty lidi by to byla motivace. Vlastně my jsme zvali teďka na casting třeba Johanku i nějaký minulý účastníky, Žaneta tam byla s Matějem. Aha. A vlastně to bylo z jediného důvodu prostě namotivovat ty lidi, kteří tam před vámi sedí, aby se prostě nebáli se ukázat trošku, co v nich jakoby je. Aha. Protože když prostě před sebou vidíte ten vzor, jako je Johanka třeba z minulý série, tak. Jako změníte svoje chování, možná někdo bude mít, už jenom třeba podle toho, jakou jí položíte otázku, tak to o vás jakoby řekne něco důležitého. Jak vlastně si stojíte v té hře, nebo jaký máte vztah k té soutěži. Takže by ta Johanka třeba mohla případně i sedět v porotě, nebo ne? Tak jakoby mohla, ale nevím, jestli je to nutný. Celou dobu, ten casting je strašně dlouhej. No jasně. Jako pro nás je to zajímavý element prostě. Mm. No nic, k tomu se určitě dostaneme. Tak i přesto, že vyberete někoho sami, tak oni musí projít ještě několika koly, ne? To znamená z těch celebrit. Určitě. Jo, není to úplně zadarmo. Ne, není. Tak co musí absolvovat? Tak určitě se spolu bavíme o tom, jaký to bude, proč se to vlastně děje, proč jsem si já vybrala je, proč oni by vlastně měli zájem do té soutěže jít. No jasně. A pak si prostě vysvětlujeme, jak to bude fungovat, jak to funguje. Pak samozřejmě určitě každý z těch hráčů musí projít sportovním testem, plaveckým testem, zdravotním testem, psychologickým testem. A pak jakoby se absolvuje nějaký jako finálový kolo s vedením, takže... Odmítl vás třeba už někdo z těch řad z celebrit, které jste oslovili? Každý rok nás odmítne strašně moc lidí. Kdo třeba? To vám nebudu říkat. Už jenom jako z respektu k ním vám to nepovím. Tomu rozumím, já jsem nečekal, že to bude jinak. A já chápu, že třeba ty známější tváře může motivovat ten honorář, jo, který oni i dostanou. To může být svým způsobem motivace, vlastně jít tam tak trošku jako trpět. Jo? Je to takový malý bonus za to utrpení. Úplně si to nemyslím. Ne? Nemyslíte? Survivor není o penězích. Ani ten honorář není jakoby... takovej, že by vám vynahradil to utrpení, si myslím. Jakoby... Nemyslím to utrpení, ale třeba ty výlohy na to živobytí, co, protože tady přijdou o tu práci. Jakoby vždycky říkáme, že nikomu nepokryjeme jeho životní náklady anebo nezakryjeme jeho závazky, který by měl normálně v životě. Prostě Survivor není o penězích. Mm-hmm. Pokud byste tam šel kvůli penězům, asi byste tam taky dlouho nevydržel. Prostě to musíte být jakoby rozhodnutý. Jasně. Z nějakého vlastního jakoby, důvodu, proč to jít zkusit, proč tam mít a jinak a... to jakoby nemá smysl, ani pro mě to nemá smysl. Jasně. Co třeba normální soutěžící, který se tam teda přihlásí běžně přes ten casting a jsou to i lidi, kteří taky mají závazky, mají hypotéky a tak dále, řeší to teda nějak, anebo mají třeba i tendenci se vás i ptát, já nevím, plácnu na tom castingu, jestli jste schopni jim to trošku jako pokrýt, než se vrátí za ty 2-3 měsíce, kdyby tam vydrželi. Nebo to tak vůbec teda nefunguje, jdou tam sami za sebe a tady si to vyřeší a tady nastaví trvalý příkaz a čau. Mm-hmm, já si myslím, že to jako asi v každý reality show vlastně ty lidi si to musí nějak vyřešit. Je to přece jenom nějaký jejich sen, takže... Jasně. A mají nějaký honorář minimální. Jasně. Kdo byl takovým největším překvapením letos za vás? Možná jich bylo víc, já nevím. Já bych řekla, že to bylo víc lidí. Že jo? No. Nebo jako záleží překvapení v čem? V tom boji o přežití a vůbec třeba i v tom, jak se s tím dokázali poprát. Tak třeba Ivanka Jirašová mě hodně překvapila. Jo? No. A kdo mě ještě překvapil?
No mě třeba Jenny, že tam vydržela tak dlouho. Jenny mě nepřekvapila. Fakt, jo? Ne, já jsem to jako tušila, že ona bude prostě hráčka, že to jako vydrží. Ona má docela silný jako životní příběh, takže ta už něco v životě vydržela. Takže okay. Tam jsem jako neměla pochybnost. Aha. A Mikýř třeba? Mikýř jako... Mikýře jsme právě řešili hodně s Ondrou. A... Jako jestli ho vzít nebo ne? Ne, to bylo jako... ode mě to byla věta oznamovací, hele, pojede tam Mikýř, Ondra říkal, jo, fakt. A pak se mě zeptal, a nebojíš se, že to vyhraje? Já jsem říkala, jo, tak asi to vyhraje, ale tak jakoby najdeme mu tam někoho, nebo já jsem říkala, asi to vyhraje, ale ty lidi by byli hloupí, kdyby si ho tam nechali. Protože Mikýř je prostě chytrý a ví se to o něm. A to byla první reakce Ondře Novotného, asi to vyhraje. Jo, taky se to veřejně ví, takže tady neprozrazu nic. Já jsem to i zaslech někde. A byl to váš nápad, Adélo, teda? Vlastně byl to váš tip, ten Mikýř? Mikýř byl můj tip. Jo? To byl můj tip číslo jedna. Číslo jedna, ty jo. On i vlastně někde říkal, že mu netrvalo nějak dlouho odpovědět na tu pozvánku nebo na tu otázku, jestli ano nebo ne, takže ne. Se rozhodl velmi rychle asi. Ano, jako oni si to trochu asi upekli s Ondrou, nikdo nevěděl, jestli to je sranda. V nějakém rozhovoru u Mikýře přímo si na to podali ruku. Já jsem to teda neviděla v tu chvíli, když mě jakoby napadl, že by tam mohl jít. Aha, před tou soutěží, jo? Že se někdy podali ruku na jo, to, že tam půjde. Jo, někde u Mikýře na streamu, nebo já nevím, kde to bylo. Možná potřebovali jenom nahecovat. Jako. Jo. Možná to bylo k minulýmu Survivoru, už se to úplně přesně nepamatuju. Jestli bude další ročník, tak Adélo, předpokládám, že budete chtít, aby byl ještě úspěšnější, logicky. Je něco, z čeho jste se letos poučili natolik, že příští rok to uděláte jinak a už se to ví a může se to říct? Já mám, jako, mám něco, můžu nahodit. Tak nahoďte něco. Mám nahodit teda? No, zkuste. Jste to vybruslila teda. No. No tak napadají mě na první dobrou vázy osudů. Aha. Protože vázy osudů, to vám řeknu úplně na rovinu, mě jako diváka připravili o jeden z nejočekávanějších duelů. A to o duel Piráta a Mikýře. Jo, takže vy nechcete vázy osudu. Nádoby osudu. Nádoby osudu. Tak já odcházím, naschle. Nevím, jestli nechci, to já úplně netvrdím, já se jenom ptám, jestli třeba, a to fakt nahazuju, se něco v tomhletom ohledu nezmění. To znamená, přidáte tam více vody akorát, třeba. To úplně není takhle, že my bychom se jako řekli, jo, tak on nebyl ten duel, tak my si tam přidáme trošku vody. Takhle to nefunguje. A nefunguje to ani tak, že jakoby mně se třeba líbí Nádoby osudu. Hlavně jako, myslím si, že jsme taky vyslyšeli většinu českých diváků v tom, že vlastně od sezóny jedna, všichni říkají, proč máte duely, proč prostě, kdo dostanu nejvíc hlasů do domu, čau, už si to nezasloužím. Aha. Prostě tak to jakoby je správná Survivor hra. No, takže vázy osudu jsou za mě skvělý kompromis, který vlastně tomu ještě přidá takovej prvek toho napětí, že jako do poslední chvíle teda nevíte. Jasně, akorát tam moc krve, ne? Ten poměr, ten jsme si jakoby nevymysleli. Aha. Ten twist přišel přímo od licencora. Aha. A už takhle vypadal a myslím si, jakoby neptala jsem se, proč je to ten poměr. Vlastně mě třeba osobně ten poměr dost vyhovuje a dává mi to smysl už jenom z toho důvodu, že vlastně, když ten klasický gameplay v tom Survivoru je takový, že dostanete hlasy a jdete domů, tak tady dostanete jenom 30% šanci tam zůstat, což je podle mě tak akorát... Málo. Fair. Jakože už byste tam nemusel být. Už byste jenom na lístečkách šel. No jasně, no. Jako Survivor je sociální hra, takže pokud dostanete hlasy, tak ji nehrajete dost dobře. A nebo hodně dobře, tudíž jako o tom to je. Jako ty duely mají taky něco do sebe, ale... Jako mají, no. A zrovna tady ten Pirát a Mikýř, myslím, že na to jako většina čekala. Třeba, že se to stane, že se to tak hezky jako nakupilo, tyjo. A už se k tomu jako schylovalo a pak... Pic. No, to je Survivor, to nevymyslíte. A je to prostě. Jasně. Nevymyslíte, kdo vyhraje, to se nedá jakoby zařídit. Dobře, nahodím další věc. Co výhra? 2,5 milionu korun. Když se vezmeme, že se díváme třeba na amerického Survivora, tak tam je asi, já nevím, teď 2 miliony dolarů? No, milion dolarů. Milion dolarů, jo. 2 miliony byly jenom jednou. OK, tak byly jenom jednou. Ale to je slušná motivace, ne? Takže nepřemýšleli jste třeba i o tom navýšení, ty částky? Nebo je to nějaká novinka? Počítal se to poměrem počet obyvatel Ameriky a České republiky. Jasně, chápu, ale pořád jako, že kdyby tam bylo třeba 5, tak... Tak Survivor není o penězích, to jsem říkala. Jasně. Myslím, že po 70 dnech vás 2,5 milionu opravdu nezajímá a prostě chcete ten titul, aniž by prostě, i kdyby tam babička vaše stála, tak prostě si proto dojdete. Ale
Já jsem špitání slyšel tady o tom někde, teda v nějakém rozhovoru, takže to není už zase úplně věc, která by nebyla jako veřejná. Ne, že se to stane, ale už se o tom bavil a myslím, že se o tom snad bavil i Ondra Novotný, ale teď nechci kecat. Viděl jsem prostě taky nějaký podcast nebo nějaký rozhovor, kde to tam někdo nastínil. Proto se na to ptám, jestli náhodou se o tom nepřemýšlí. Tak přemýšlíme teďka momentálně o spoustě věcech, co budeme dělat. Takže... Super, tak pojďme to vzít jednu po druhé. Tak. Ne, já vám nebudu nic prozrazovat, musíte si prostě počkat. Jako asi si můžeme třeba říct, že poloviny imunit, jako za mě je to oblíbená věc, ale myslím si, že to patří do těch sezon, které jsou už pro ty pokročilejší hráče. Takže to je třeba věc, kterou bych asi změnila na příští rok. Ty že? Půlky imunit, myslíte? Jo, neřeknu, jestli budem hrát celý, nebo jestli budem hrát třeba žádný, nebo... To je první, co mě napadlo, asi celý, bych typoval. Asi, jakoby. Myslím, že už z toho nic jiného neuděláme, čtvrtky by bylo ještě horší. No tak žádný je taky úplně jako úlet, že jo? Tak ještě jsou nějaký super imunity a pak jsou jako další twisty, takže... Tak vlastně... něco tam hledat musí, ne, na tom ostrově tak přece. Tak jakoby hledat se toho dá opravdu hodně. Tak, Survivoru. No jasně, co třeba... Tak třeba v posledních sezónách amerického Survivoru si hrajou s takzvanou Bivor Advantage, co znamená, že vy vlastně najdete výhodu, která vás ale jakoby podmiňuje, že když nesplníte úkol, ztratíte hlas a když splníte ten úkol, tak teprve dostanete klíč ke skřínce, v který je skrytá imunita a musíte jakoby splnit nějakou sérii věcí. Samozřejmě, když si tu výhodu necháte, jasně, tak jste jakoby podmíněný tady tímhletím. Když to zase zabalíte, schováte to tam, tak můžete jít od toho a můžete jenom sledovat, jestli to někdo našel. Jak moc se necháváte inspirovat vlastně tou zahraniční show? Jakoby inspirovat, nevím, jestli je to správný slovo, ale určitě jakoby na to koukáme pečlivě, čteme všechny možné twisty, s licencorem se bavíme o jakoby různých možnostech. Jakoby máme představu o tom, co třeba nefungovalo, nebo co by mohlo fungovat líp, nebo co by se třeba mělo změnit, nebo mohlo. Jasně. A vy si prostě se skládáte spoustu nějakých jakoby možností a pak podle toho prostě se snažíte jenom vybrat vlastně ty nejlepší v té posloupnosti, kterou potřebujete. Aha. Jako já mám ráda, když to dává nějaký jako dramaturgický smysl od začátku až do konce. Jakože když třeba ty výhody nejsou úplně diametrálně nějaký, jako, já nevím, prostě, ne, teď mě nic nenapadá, jo, ale... No ne, já jenom přemýšlím, jestli právě si něco vezmete. Jo, jako. Určitě jo. Jo? Jo. Teď jsem myslím někomu, jsem doporučila koukat na americkou sérii na Voju, že možná se tam může objevit jakoby něco, co třeba bude u nás, nebo určitě už jakoby ve spoustě Survivorech byly nějaký challenge, který jsme dělali taky. Tak to je první know-how vlastně od vás, teď pro lidi, kteří by tam chtěli jít. Mm-hmm. To je super, protože je pravda, že k tomu jsem se třeba osobně ještě nedostal, ale chtěl bych se taky na to podívat. Mm-hmm. Máte to tam, je to na Voju, vlastně běží to. Takže když se na to někdo mrkne, tak třeba zase bude okrůček jako blíž k tomu určitě. Se tam určitě. Jako lépe poprat. Jo. Dobře, Adelo, tak pojďme k tomu, co je asi úplně nejzásadnější, a už jsme to zmínili, je to dobrý výběr účinkujících. Mm-hmm. Logicky tvoří tu hru. Mimochodem, kolik lidí se vlastně hlásilo ještě v tom letošním ročníku? Jen tak pro informaci. Myslím, do toho ročníku, který běžel. Který už proběh, protože já jsem zaslech někde 10 tisíc jako lidí. Já nevím, jestli to je možné vůbec. Jo, bylo to 10 tisíc lidí. Fakt? Mm-hmm. Ty kráso, to je strašný. Osobní casting bylo 800 potom z toho. Fú, z 10 000, teda to je 800 lidí. 800, no. Pojďme začít tím, jak správně vyplnit přihlášku, aha. aby se vůbec někdo znovu ozval, protože i to se může stát, ne? Mm-hmm. Že vy to vyplníte a nikdo vám nezavolá. Jasně, tak to se stalo těm, kolik to je, 9 000? Jo, a to je další 10 000 lidí, to jo. Ne, tak jako za mě zásadní věc je určitě nahrát video. Mhm. A video myslím tím způsobem, že vás na něm uvidíme mluvit, uvidíme vás, že se na něm představíte. Určitě to není job interview, takže mě nezajímá, co děláte. Nebo jakoby, pokud ta práce není nějakým způsobem, nebo nezajímá mě, co jste dělal před 10 lety, proč jste přišel do té práce teďka. Mm-hmm. Ale jakoby, proč chcete jít do té soutěže, jaká je vaše nejlepší vlastnost, nebo jestli umíte něco speciálního. Mm-hmm. Jakoby veškerý zajímavosti o vás. Říkejte to jim všechno. Dobře. Takhle přesně bude probíhat i ten casting, mimochodem, kdybyste nevěděli. Budete to říkat přesně takhle. To je teprve začátek. Takže. No, a to pozor, a to je jenom přihláška, to jsme o přihlášky. Přesně, přesně. Já mám tady pro vás takový vzorek, jo, ty přihlášky. Budete odpovídat? Vzorek přihlášky? No, jsem si na vás jako připravila dotazník. Takže to bude interview, tak jak OK, takže to se teď otočí, jako? Tak já si z toho jenom něco jako vyberu, jo. Hele, klidně si něco vyberte, ale pak budeme pokračovat dál, jo. Tak vydržte. Jo, já se na to napiju. Ne, tak jakoby...
Je to takový... Kolik je tam otázek teda? Tak má to 3 A4. V té přihlášce, tak tam je... Jako určitě je pro mě taková známka, že kdo ani nevyplní ten dotazník, tak už to jako předem vzdal. Jasně. Takže to si myslím, že je taky docela dobrý vyplnit dotazník. Určitě jako nepotřebuji, abyste se nějak rozepisovali, ale... Takže stačí stručně normálně odpovídat na ty otázky, které jsou na webu. Jo, asi jo, nebo jakoby, když člověk má co říct, tak prostě je dobrý to říct. Je dobrý být upřímnej. Hmm. V tom videu se nemusíte bát, jakoby být kreativní, vtipný, jakoby buďte svý prostě. Tak, no. Je tam taková věc, nelze si toho nevšimnout. Každý ročník je tam člověk, který má nějaký příběh. Mm-hmm. Jo, nechci říkat... Kdo to pro vás byl letos? Letos, no tak třeba Nikola, že jo, je tam mm-hmm. uhořelá rodina snad, mm-hmm. jako jo. Hned na první dobrou, jako mm-hmm. jo, že by tam Mikiř měl nějaký velký příběh, on má ten příběh už... z toho, nechci říkat influencerství, ale vlastně z toho... Možná neznáme ten jeho pravý příběh. A možná neznáme ten jeho pravý příběh, protože to zase není pro mě člověk, který by se takhle dokázal otevřít. Víte, jak to myslím? Jo, vím. Že to je velmi zajímavé, jako mm-hmm. vlastně, projít mm-hmm. celou tou řadou a vlastně se úplně neotevřít. Mm-hmm. No, tak asi musíte být nějakým způsobem konzistentní. Nebo myslím si, že Mikýř je v některých věcech jako konzistentní, že to vydrží i jako v nějakém jako velkém nátlaku. Naopak třeba měl jako největší emotivní výbuchy tam hysterický, takže to zase který tam mimochodem prostě... ani nebyly vidět, jako. Tak ono ne vždycky jakoby je třeba příjemný úplně, nebo ne vždycky je podle mě, ne vždycky to do toho pořadu patří. To je diskutabilní. Myslím si, že lidi by to chtěli vidět, já ale... Já řeknu, že kdybych to měla na kameře, že bych to tam nedala. Vy byste to nedala? No tak to je hádku s Jackem ne třeba. Protože ono to pak kolikrát i bohužel řekne něco o tom člověku a myslím si, že taky nevím, jestli by mu ubyla nějaká fanouškovská základna, jo. Ale nicméně zase první, co mě jako napadne, když se na to dívám a není to tam vlastně, to velké drama, které se řeší v tom dalším díle, ale já vlastně jsem ho neviděl, tak co tam řeší? Jako jo, mám dobrou fantazii, dokážu si to představit. Asi k čemu tam došlo. Mm-hmm. Teď už mám i informace třeba o těch soutěžících, mm-hmm. poměrně dost, jako si myslím, takže o to větší fantazii mám. Jasně. A o to víc mi i mrzí, že jsem to třeba jako neviděl, ale na druhou stranu zase chápu, kdybych to měl prožít já, tyjo, tak bych chodil za těma lidma z produkce a říkám, prosím vás, já jsem hladovej, mám emoce, a já takový jako nejsem, jako jo, takže nedávejte mě tam, že budu úplně za debila. To, jo, třeba to by se mohlo stát. Myslím, že si ty diváci jako uvědomují, že takový ty lidi nejsou ve skutečnosti. Že tam na sebe jako řvete a tak. Ale spíš jako by pro mě, já nevím, to není Big Brother, jako jasně. Je to Survivor, je to o té hře a není jasně. To jako by o nějakých psychických výlevech někde za rohem. Prostě jako stát se to tam může každému, a ne každý tam měl veselý chvilky a rozhodně ne všechny byly v televizi a nikdo si toho ani nevšiml, takže. A vlastně tak to bylo zábavný. No jasně, určitě, určitě. Ale jak říkám, slyšel jsem toho hodně, vím, že tam měl chvilku i Pirát, jako. No a teď nevím, jestli o tom můžu vlastně mluvit. Tak se o tom nebav. Tak se já o tom nebavme. Já se spíš vrátím k tomu pojďme k tomu castingu. Přesně, k tomu příběhu, jak jste říkal. Tak já bych jenom chtěla říct, že mít osobní příběh není jako kritérium. Jako přijímací, jo. Jako může tam přijít prostě být úplně ze šťastný rodiny, nemít za sebou žádný skandály ani pohromy a stejně můžete být dobrý kandidát. Takže no jasně. Tím bych chtěla jako pozbudit všechny, kdo si teďka myslí, nebo nám říkají do těch videí, já ale nemám žádný příběh, no tak nevím, jestli to dopadne. Jakoby buď to chcete, tak pojďte. A nebo to jakoby nechcete, tak. Okay, není tak to není to žádné kritérium. Ne, není. Jo, protože určitě minule ne. Tomáš hrál poměrně dost na city, co se týká jako rodiny. Janě zemřel manžel, jo, o Nikole už jsme se zmínili. Každý tam něco má, i Jack konec konců tam taky něco, jo. Určitě. Jo, každý tam fakt něco jako má za sebou. Tak ta letošní řada byla taková, že se ty lidi jako ne, že bychom takhle primárně vybírali podle toho, ale prostě se to tak sešlo. Že vlastně skoro každý, téměř každý měl nějaký silný příběh. A teď je otázkou, jestli to fakt jako je dobře hrát jako na city, anebo to tam nepatří, no, to je otázka. Já třeba myslím, Johanka. Že to tam třeba patří, tak to je vlastně jakoby součást nějaký té vaší sociální hry, na co to budete hrát, vy si můžete vybrat. Nepozor, já si to dokonce můžu vymyslet. Jako. No přesně tak. To mně přijde. To mně přijde super. A to já nechci nikomu házet know-how, ale já třeba
A vlastně proč bych to měl říkat? Jako, ať si to každý jako vymyslí sám. No. Jo. Jakože já jsem úplně v pohodě s tím, když mi někdo bude na castingu lhát, především, protože tam jakoby nesedíte sám. A když jakoby půjdete, to se letos, mimochodem Nikola tohle to udělala, že jsme seděli na castingu a Nikola říká, jo, já jsem webdesignérka. Já říkám, A když všichni odcházeli, tak za mnou přišla a říká, ale já nejsem webdesignerka, jenom jim to neříkejte, já jsem programátorka a nechci, aby to nikdo viděl. Říkám, dobře, tak budeme spolu hrát tady tu hru, já to vím, dobrý. Jako když já budu vědět, kde je pravda, tak vy mi tam lžete, jak by chcete o svém povolání, rodině a tak, ale... A to říká Nikola. Nikola, ano. Já mám svůj názor vlastní, jestli můžu teda. No. Já si myslím upřímně, že ta hra, jestli se bavíme o hře, se vším všudy začíná už na castingu. Tak to říkají jakoby všichni, ale zase myslím si, že vám spoustu lidí taky potvrdí, že jako ten moment, kdy přistanete na ten ostrov, tak se toho spoustu změní pro to vás. Je pravda, no. To je pravda. Takže se nemyslím, že zase na tom tolik jakoby záleží, i když samozřejmě jakoby rozumím tady tomu argumentu. Ale OK. Tak to jsem rád, to nemusíme rozebírat. Je to super, povídáme si půl hodiny a vlastně jsme rozebrali ten casting jako takový. Na co se připravit? To byla moje další jako otázka před testem, který mám dostat. Já nevím, jestli vám ten test budu dávat. No to je super. Ale nechcete ho, že? Ne, mně to je jedno, ale tak... Ne, necháme, já si to nechám... Hele, zase můžete jako říct, co tam jsou za otázky, ne? Jako... Tak jako bych chtěla v té castingové přihlášce, tak ty otázky jsou takové, aby jsme vás prostě poznali. Zajímá mě, jakoby, jak si myslíte, že dobře znáte tu hru od jedničky do pětky, pětka jako ve škole nejhorší. Pak já nevím, prostě jestli jste silnější v sociálních hře, fyzických soubojích, nebo jakoby na co si víc věříte, tak to je pro mě důležitý. Jestli jste třeba týmový hráč nebo spíš solista, jestli vám vadí lhaní, mě zajímá. Jako v Survivoru myslím, nemyslím v životě. Co byste si vzal na pustý ostrov, ne do Survivoru, máte na výběr ze tří možností. Podle toho já jakoby tak zhruba poznám, co jste za člověka, ale to jsou spíš takové jako věci. To už je psychologie trochu. No, ne? Stejně se jako všechno ukáže na tom osobním castingu, takže. Jasně. To video je nejzásadnější. Takže to video je nejzásadnější a ty otázky, které jste zmínila, tak na to se vlastně ta porota ptá, mimo jiné na tom castingu. Nebo to je na tom webu, to se vyplní a to už se to tam je na tom webu, to se vyplní a pak ještě máme takový test na tom castingu. Možná třeba uděláme nějaký vědomostní test letos. Ježišmarja, vědomostní, jo? Takže to bude Survivor a na lovu Ne, jakoby pro mě je prostě dobrý znát představu lidí o tom, jak dobře znají hru. Tomu rozumím. No. Kolik lidí tam sedí v porotě, jen tak pro zajímavost? Tak já nevím, kolik nás tam je. Tak ne, každý je jakoby ta porota. Tak třeba 4. Jenom 4 lidi, aha. No, ono se to jako dost mění, ty kola. Každý kolo je vlastně jiný. Ty osobní kola jsou třeba 4-5. A teď tam bude vlastně 5. člověk a to bude Ondřej Novotný. Uvidíme. Všichni se musí shodnout na tom vybraném člověku, nebo jak to potom vlastně funguje? Jo, na tom finálním castingu určitě, tam je vlastně s námi i vedení, takže když vybíráme těch posledních 24 lidí, tak se na tom všichni musíme shodnout, no. Vedení z Česka nebo? Vedení z Česka je z Turecka. I z Turecka. Jakoby turecká společnost to pro nás vyrábí, takže vlastně mají velký slovo tady v tom taky. Ale na druhou stranu, ten celý casting, jakoby celkovej, celý ty 4 měsíce, tak vlastně ten pořádá turecká společnost Ajun Media. Já tam s nima sedím na každém tom kole, takže oni jakoby vidí každýho toho účastníka stejně jako já. A my už se tam jakoby s jejich castingovou ředitelkou společně domluvíme, který ty lidi pošleme jakoby do toho posledního kola a vlastně na všem se vždycky shodneme. To je super. Není to tak, že by někdo chtěl tohodle a ten druhý by řekl, je, tak si ho vem, já si vezmu za tohodle, tak takhle to nefunguje. No jasně. A já mám dokonce pocit, že Jack se mi tady přiznal, že ho tam oslovila přímo v tom hotelu, kde on vlastně pracuje a kde ten casting probíhal, turecká ano, produkční, protože ji přišel zajímavý a tím pádem pak šel jako do toho, poslal tu přihlášku a prošel, taky musel projít asi nějaká kola. A jak tam uspět? Já nevím, jestli se to dá říct. Nedá, no. Nedá. Asi. To je prostě fakt individuální. Hrozně záleží. Jako, nevím, no. Musí být člověk odhodlaný, což si myslím, že je na vás dost poznat. Jako jestli má někdo špatný období, teď se zrovna prostě rozhodne, bych to chtěl nějak změnit. Ale i jakoby to třeba může být dobrý. Ty jo, no, to protože, strašně záleží, no. No, jakoby ten casting trvá 4 měsíce, tak to je prostě doba. Strašně dlouhá doba. A teď jsme u toho, že to trvá díl než samotná soutěž, vlastně. Je to tak. Což je úplný úlet. Díky bohu ještě, aby jsme tam byli 4 měsíce. Ty kráso. No.
Tak kolika koli teda musí ten člověk projít? Tak já to budu počítat, jo. Osobní no. casting dejme tomu 4, když to zaobalím. Někdy to je 5. Okay. Záleží, jak to jde. Potom k tomu máte teda fyzický test, což je to plavání, tak to jsou jakoby 2. To jdete jako na bazén někam, prostě s celou přesně partou. Přesně, jdete do bazénu, tam máte nějakou mini překážku, nebo jenom, aby jsme si zjistili, jaký máte třeba motorické schopnosti, jak jste rychleji ve vodě. Pak, a vy jste u všeho? Jo, jo. To vás musí strašně bavit, ne? No, na každém tom castingu zjistíte o těch lidech něco jiného. Nemůžu říct co, ale jakoby pozorujete úplně všecko. Hmm. No. Dobře, tak to tak, jsme na bazéně, to jsou fyzické. Tak dejme tomu, že to je 6, teda fyzický testy, bazén, cvičení v tělocvičně prostě. A pak je teda ten zdravotní test, tak do toho zase teda zahrnu i ten psychologický, takže to máte 7 věcí, které musíte splnit. Minimálně 7 kol, dá se říct, teda. Jo. Mm-hmm. Tyjo, to fakt trvá díl než samotná hra. No, je to tak, no. Ale jako na druhou stranu, ta hra je prostě jako jedna z nejnáročnějších her na světě. Je to fakt docela na hraně. Prostě jste na pustém ostrově, nejíte, je to fakt fyzicky náročný, můžete se zranit, nemáte tam telefon, nemáte žádný kontakt, jste tam 70 dní, to je strašně dlouhá doba. Mm. Takže jakoby my ty lidi potřebujeme znát. A když ty lidi poznáváte jako bez 800 lidí, tak je potřeba to vidět víckrát, abyste se o nich toho hodně dozvěděl. Já souhlasím, určitě, no. OK, no vlastně dá se říct, že ten casting tím pádem je takový malý Survivor. Jo, s tím rozdílem, ale Arelo, že to, před ním se můžete najíst, asi ne, ale na ostrově už asi těžko. Je to tak. Takže o to líp se do toho castingu jde a když už jsem u toho jídla, někdo mi řekl, že na ostrově je 100 gramů rýže na týden. Je to tak nějak, no. To je strašný, to je jedna lžička na jednoho na den, ne? Nebo to mi tady... Je to tak nějak. Jedna lžička, no. Ale máte kokosy. Ale máte kokosy. Můžete si ulovit věci, teda jakoby ty ryby jsou takový už chytrý teďka. Takže ale... Neříkejte mi, že tam plavou ryby, jako já jako s těch jako nějaký ryby tam plavou, jo. Ale ono, když tam máte potom 12 lidí na ostrově, který tam jakoby dělají oheň každý den, tak ty ryby si taky řeknou, ježiš, tady nebudu, někdo by mě mohl sníst. Hmm. Ale furt jsou tam kraby, jsou tam ty šneci místní, takže to se taky dá jíst, chobotnice třeba chytili. Jo, jo. Mořský řasy. Jakoby ono taky záleží, na jakém tom kousku toho ostrova jste. No jasně, no. To je pravda, protože někde nebo kokosy byly a někde zase ne. Nebo třeba jaký ten rok je počasí, tak to taky dostá ovlivní třeba to, co tam roste. Mm. Třeba když tam byla Johanka, tak tam rostly nějaký bylinky a no. To tam vůbec nebyly. No počkat, ona si tam pěstovala něco dokonce. To si vypěstovala totiž z odměny, když vyhrála papriky, tak si vzala semínka a ty semínka zasadila a oni z toho vyrostly takový malý a nějaký fazole taky. Takže to ona si všechno jako z těch odměn si vzala taky malý kousky. Ty z poslední fazole nesnědla, tak si ji zasadila, tak potom. A nedovolí třeba produkce si pár semínek jako pronést na ten ostrov? Jakože člověk by tam šel jako s tím, že... Odkud byste se chtěl pronést? Jako z domova? No. Ne, to ne. Šiju si tam to políčko bagetu prostě. Byste si vzal třeba. Bagetu ne, ale fakt ne. Byste tam něco vypěstoval. Ne, nemůžete si vzít nic. Plavky dvoje. No moc toho vlastně není, když jsme u těch věcí, to mi taky někdo říkal. Ne, jako... to asi 12 kousků, jako není to tak zlý. To 12 věcí. 12 věcí není... No, troje ponožky třeba. No, to už máte, no, a pak zbývá co? Ne, dvoje možná, dvoje. Teď těma ponožkama to asi nejsem nikdy jistá. Ale pak máte prostě 2 trička, 2 kraťasy, mikinu, tepláky. A to je všechno. No, ale jako vy toho víc nepotřebujete. Pak stejně ztratíte ponožky, ztratíte je pravda, že... tričko. No jasně, no. Pokud je vám to jedno. Všichni tam jsou jenom v plavkách, potom ve finále, no, nebo v trenkách. Hlásí se vlastně do toho castingu třeba i známější tváře nebo lidi, kteří jsou vlivní na sítích a vy je neoslovíte? Stává se to, že tam chodí na ty castingy? Stává se to. Jo? Mm-hmm, jo. Mě by strašně zajímalo, kdo třeba. To vám taky neřeknu z respektu k těm osobám. Ale jako stává se to. Stává se nám, jako vlastně i ty známé osobnosti nám volají, že by o to měli zájem. Takže to není, jako že my bychom vlastně oslovovali všechny. S tím, že pro nás je stejně vždycky priorita, jakoby to, když tam někdo opravdu chce jít. Takže vám fakt zavolá třeba i nějaká celebrita a říká, ano. Hele, já bych Adelo chtěl, jako. Jo, stane se to. To by mě fakt zajímalo, kdo. A vzali jste teda toho člověka, který už jsem zavolal? Ano. Ale... Ano, vzali. Já rozumím odpovědi. A ve více případech, anebo ne? Ve více případech. Fakt, jo. Takže vám to vlastně ulehčili tím pádem. Jo, taky.
Letos už někdo volal? Nebo letos, jako na tu novou řadu? Určitě. Fakt? Mm-hmm. Kdo už volal? Tak lidi vždycky nejvíc volají, když to ještě jako běží. A pak, když vlastně přestaneme vysílat, tak to trošku utichne, že jo? A kde na vás všichni berou číslo? Teď mě to dalo strašnou práci vlastně. Tak otevřete stránky nova.cz, najdete si PR oddělení a pak už jste dost kreativní na to, abyste to nějak dokázal. Dobře, tak to jsem teda nechtěla dát tady všem návod, jo. Tak to pak vystřihneme. To asi vystřihneme, ne? Protože já, pak budete v jednom kole. Právě to. Teda když budu volat celebrity. Když budou celebrity. Přednostňujete celebrity nad normálním smrtelníkem. Ne. No, který jsou kolikrát zajímavější. Dobře, tak nedozvím se teda nějaké jméno. Musíte to vydržet na další promokampaň. No ne, já se to stejně nedozvím, že jo? Protože když toho člověka nevezmete, tak se to nedozvím, jako kdo to zkoušel. Jako. A to je správně takhle. Nebo třeba kdo byl na tom castingu z těch známějších jako, a nic, nevyšlo to třeba. To nemůžu říct. Sledujete každý díl v televizi? V televizi ne, tak já ten díl vidím třeba dvakrát, třikrát předtím, než běží, takže ho vlastně v té televizi už nesleduju. Viděla jsem epizodu 26 v televizi třikrát, se přiznám. Jenom jako myslím, nějaký samolibosti, já nevím. To vás hodně zajímalo asi. Ne, to byla dobrá epizoda prostě, jako to se povedlo. To byla ta zrada Mikýře. No jasně. Jako to byl super díl. To byl super díl. To jsme si vymazlili. To byl super díl. Ale to bylo i jako... O tom se vedle mě děti bavili na druhý den, když jsem měl vlakem normálně cestou do práce. No, to bylo i tou schodou, jakoby, nebo vlastně tím, co se dělo na tom ostrově. Jakoby takhle velká věc se vám jako každý den neděje, že jo? Takže to potom bylo zajímavý. To byl vlastně takový ten hlavní, jako to úplně nastartovalo od toho sloučení až do konce celou tu show, jako musím říct. Za to můžou nádoby osudu. Jo. Oni se báli je tam dát do toho duelu. Jako vlastně tím, jako to bylo vlastně pravda nejhustší, jak ten Mikýř rozbil tu nádobu osudu a byla tam voda a on se mohl vrátit do hry a pomstit se vlastně. Ale nemusel to ještě vyhrát. Nemusel, no. A nechybělo moc, ta na to mohla vyhrát. Je to jestli tak. Se bavíme tady o tom. Jo. To je vlastně úplný úlet, ne? Jo, je to úlet. Nevyhrál by to vlastně. On by to nevyhrál, ne. Ale on by tam už ani nebyl. Už by to vlastně, nechci říkat, že by to nějak jako spadlo, ale taková ta, ten nádech toho jako dramatu, jo, vrátil se tam, vyhrál to a tak. Je tam a teď se to bude dít, teď se bude mstít, teď to má v sobě, tu jako nenávist vlastně učiním. To je přece úplně super, co ten člověk chce a mohli jsme o to přijít vlastně, no. A ono by bylo jiný drama, já se nebojím. Jo. Jo, tak třeba s Pirátem by mohlo být dobrý drama. Jako bylo by to taky zajímavé. Vlastně Pirát by se stal číslem jedna asi. No, já bych, asi by to nevyhrál nakonec. Pirát? Já nevím, možná třeba, jo? No. Možná by to taky byl někdo jiný. A možná taky někdo jiný, no. Žanikča by to nakonec byla. Já jsem to přál, no. Já jsem přál, jako, aby to byla holka. Ale sledujete třeba i sítě, i komentáře, všechno, co se děje okolo toho? Všechno. Máte záložní plán, kdyby do toho už nešel Ondřej Novotný? Tak o takové možnosti se nebavíme, ne? No, pozor. Já nevím, jestli sledujete všechno. Víte něco, co nevím já? No tak jenom jsem slyšel rozhovor, kde on říká, hele, držím si zadní vrátka. Držím si zadní vrátka. Mm-hmm. A museli bychom se o té další nabídce pobavit. Ale pozor, ono se to klidně, ať už se z časových nebo zdravotních důvodů... Já samozřejmě vím, že se to může stát. Se to může stát, jako to je normální otázka, která mě napadne. Mm-hmm. Tak samozřejmě na takovou možnost musíme být vždycky připravený. Kdo je Bčko? Tak to vám taky neřeknu. Kdo sedí na té lavici jako náhradník? Ne, nikdo tam nesedí. Nesedí tam nikdo? Ne, ještě ne. Ještě ne, to znamená, že bude sedět někdo. Tak já nevím, možná to bude letos, možná to bude za 10 let, to nikdo neví. Za 10 let, jo. To už dávno bude All Stars, ne? O tom se taky mluví. O tom se mluví, no. Nevím, kde to vzali, ale mluví se. Já vůbec nevím. A dokonce do 2 let mi někdo říkal. Jako ono se to dá předpokládat třeba z nějakých zahraničních sérií. Jo, že se takže to děje. Jakoby někdo si to někde mohl vypočítat, ale myslím si, že to je zatím předčasný. Ale jako stát se to může samozřejmě. Pojďme, Adélo, pokud jsme probrali všechno, co se týče toho castingu, teď úplně nevím, nic jiného mě jako nenapadá. Ty zásadní věci jsme vypíchli, podle mě. Asi jo. Na co se připravit, tak zhruba. Já bych jenom chtěla podpořit všechny ženy, aby se přihlásily. Ještě jsme neměli ženskou vítězku, takže se toho nebojte, holky. To je pravda, no. To je pravda.
A našlapnu to měla Johanka mimochodem, že jo? Jo, měla, no. Možná, kdyby byly vázy osudu tenkrát, tak by Johanka mohla vyhrát. Ty jo, vidíte to. Hmm. Hmm. I Jana teď měla našlapnu, to si myslím, no. No. Co obnáší ta práce vlastně výkonné producentky? Hmm. No, je toho asi hodně. Tam strávíte normálně na tom místě, na té lokaci 3 měsíce, předpokládám. Už předtím tam asi letíte, ne? Letíme tam nějaký čas předtím, ale jakoby já třeba osobně tam nelítám zas tak, jakoby, že bych tam byla měsíc předtím, to nemusím. Ale samozřejmě turecká produkce, ta tam má hub, jsou tam celý rok, točí tam jakoby různý věci, takže. OK, tak k tomu se možná dostaneme, ale tak minimálně 3-4 měsíce tam jste. Když se vrátíte, tak to pořád pokračuje vlastně, takže jako jedete, já nevím, jedete 365 dní v roce, jako na tom, na té jedné show, nebo... Jakoby v podstatě to tak je. Že se jako nezastavíte, no. Mi přijde, protože teď to skončilo a už se bavíme o další řadě. Ano. Ale jakoby je to velká show, prostě musíte jí věnovat spoustu času, předtím dobře jí připravit a přesně připravit se na všechny ty nečekané situace. No, jasně. Trvá to. Trvá to a musíte to mít v hlavě jako pořád, ne? Jakože si to dokážete... Jo, jo, máte to v hlavě, no. Že jo? Se dokážete vlastně uvolnit a nemít v hlavě Survivor jenom, jako. Jo, člověk je rád, když se podívá i na něco jiného. Že jo? Třeba, jo. OK, ono se to, když se natočí ten díl, předpokládám, tak se posílá hned do Istanbulu, nebo jak to je? Ano, je to tak. Aha, a tam je ta postprodukce? Ano, v Istanbulu je postprodukce. A oni vám to hned hodí zpátky nějak, nebo teda? Ne, to jako není takhle rychlý, že? No, já to vůbec nevím, jak to jako funguje. To, tak to je zajímavé. Mají nějaký čas samozřejmě na ten editing, na ten střih, takže my jim tam pošleme všechny materiály, máme na to jako procesy, jakým způsobem spolu komunikujeme, aby to vypadalo tak, jak by to vypadat mělo. No jasně, no. Aby jim neutekl žádný děj. A tak. To musí být jakoby precizní koordinace, si myslím teda. Je to tak. Kolik zemí na tom ostrově ještě natáčí? Třeba 5. 5 zemí ještě? Ale jako chtěla bych říct, že to teda není nic neobvyklého u natáčení jakoby těchto těch pořadů. I třeba Survivor většinou točí 2-3 země dohromady. Vlastně. Jakoby záleží, jak je ta lokalita veliká a jaký má možnosti. Takže i třeba americký Survivor se točí s 2 jinými zeměmi. A tam je kdo teda, jako když jsme zmínili 5 zemí? Nevím, se vám pán jmenovat, tak je tam třeba Rumunsko. Je tam Řecko, ne? Mexiko, vlastně. Řecko, ano, Turecko teda. Jo, jasně, Turecko. Tak to jsou asi ty hlavní, Chorvatsko. A když jsme na tom ostrově, tak tam je jakási pomyslná čára, za kterou nemohou ti soutěžící? Určitě vždycky. Nemůžete je pustit jakoby do pralesa kilometr. Tam se ani nedá jakoby jít. Jo. Ten prales je palmový prales, takže vypadá jakoby totožně na každém metru. Všechny palmy vypadají stejně a jakoby ztratil byste se hned. Tam jsou lidi, kteří tam jakoby ztratili nějaký místní třeba. Fakt. Jo, už je třeba nikdy nenašli. Fakt, jo. Ne, já nevím. Ale ne, jako... ne, jako ztratíte se tam určitě. To je prostě plocha, která má na sobě stejný palmy jednu jako druhou a vy byste prostě ušel, já nevím, třeba 500 metrů. A potom prostě jako vy těžko poznáte, kde je moře, protože ten je to takový cíp, který by to moře mohl mít i teoreticky kdekoliv, takže... Já se musím podívat do mapy normálně, jak je to všechno tak velké, jako jo. Protože... Samozřejmě produkce musí mít přehled o tom, co ty účastníci dělají. Takže tam mají kolíky prostě, tam se to zapíchne a tam už... Dejme tomu. Kolíky. Ne, tak já nevím, tak co tam je? Jakoby různě, třeba spadla palma, já nevím. Jo, jasně. Jsou to takové my ty značky. My točíme v Národním parku, takže to tam není jakoby úplně nějak jako industriálně nebo... Jo, jo, jo. Jasně, jsou tam třeba palmy, nebo mají tam nějaké značení? Tam jo, mají. Je to decentní značení. Tak. A to samozřejmě ví předtím, než tam jdou, protože ano, dostanou instrukce. Ano, to se jim ukazuje první den, ano. Jo, mimochodem je to jako dobrý nápad, aby ti soutěžící, to mě teď napadlo, já vím, že jsem se o tom s někým bavil, aby se poznali ještě před tím vstupem na ten ostrov, protože... Na to už jste narážel, toho, že hra začíná na castingu. Hra začíná na castingu. Jako za mě určitě. Narážel jsem trošku i na to, na ten příběh, který si tam člověk může jako navodit jako na tom asi, castingu. Asi záleží. Ale asi víte, jak to myslím. Já vím, jak to myslíte. Já. Jakoby za mě to není ideální. No protože už si můžu, už si, já nevím, teď se poznáme a už si říkám, tyjo, tak s ním by nebyla špatná aliance, je vlastně v pohodě. A už si to začínám vlastně. Jako není to ideální, ale řeknete mi, co se jakoby změní. Vy přijedete na ten ostrov, toho člověka uvidíte úplně stejně jako týden předtím a řeknete si, tak s tou by byla dobrá aliance, tenhle ten není ideální. Jakoby řeknete si to stejný. Tak co se změní? To určitě ano, ano, ale možná se nestihnete jako
předtím pohádat, takže nevyřadíte nějaké věci. Možná. Jo, nevím, jestli se to děje, ale prostě jako může se to v průběhu, já nevím, jak dlouho jsou předtím před tou hrou jako spolu stát, že jo? Jestli to je týden nebo nějakou dobu. Jako teoreticky, jako já si myslím, že prostě by se vám to stalo na tom ostrově. A maximálně to blbý pro nás, protože já přijdu o tu hádku, která se stala na tom hotelu, protože ji prostě neuvidím na kameře, no jasně, někde v pralese. Ale dost pravděpodobně jako by se stejně pohádali, protože prostě jsou to dvě osobnosti, které spolu mají nějaké jako jako nesympatii. Ještě jsem si teď vzpomněl, že Mikýř někde zmínil, že se to dozvěděl až měsíc těsně před tím odletem vlastně, že měsíc před odletem se 100% dozvěděl, že do toho jde, do té hry, což mě překvapilo, protože já jsem myslel, že ty lidi už to ví dávno jako dopředu, ne. A kor tady tyhle ty jako. Ne, to poslední rozhodnutí, kdo tam pojede, tak to padá pro všechny ve stejný den. Fakt. Není to tak, jako že by jsme měli půlku kmene a řekli jsme, jo, tak vy pojedete, to my potřebujeme vidět všechny spolu, oba kmeny. Ty kmeny musí být silově stejně vyrovnaný, musí to všechno sedět, pasovat. A v jeden den se řekne pro všechny ano, nebo ne. Což je vlastně poměrně málo času si pak všechno jako zařídit, no. I když, jako letos to bylo za mě nejvíc času, co jsme kdy měli. Jo? No první sezónu, to jsme letěli 2. ledna a to rozhodnutí vlastně padalo úplně ve stejný den každý rok, takže to bylo třeba 14 dní. Jenom. Já, jakoby buď to chcete, nebo to nechcete. No jasně, no jasně, no. Zařídit se dá dneska všecko. No tak během jednoho dne asi ne, ale během 14 dní asi. Jo, tak vypíšete plnou moc za jeden den a jedete. Zkoušejí třeba něco jako na vás, na produkci, ti soutěžící, kteří tam fakt jako trpí, že logicky, jako logicky mám hlad. Jo, jo. A první člověk, už ten kameraman, který tam, prosím tě, neměl by si, já nevím, ne kokos, ale cokoliv jako jiného. Jasně, třeba i banán. Třeba i banán? Jako, ne, jako stává se to? Jo, stává se to. Ale za prvý, ten tým, který tam je taky profesionální, jsou na to zvyklí, takže ty nikdy nepovolí. To chápu, to je jasný. Jo. To je jasný, jinak by to nebyla ta hra, že jo? Jsme jako empatický, ale prostě nemůžeme jim tu hru ulehčit. Ta hra je prostě o tom, takže takhle to nefunguje. Na druhou stranu, jak říkám, jsme empatický, máme pochopení, protože to dělají, protože to nemají jednoduchý, takže. No jasně, no. Ale zase je fajn vlastně to ustát, ať si ten člověk sám pro sebe může říct, ty jo, fakt jsem to zvládl, jako. Fakt jsem jako třeba jako nepodváděl jsem, ani jsem nemohl, jako. Přesně. Jako pak na sebe můžete být opravdu pyšnej. No to mně přijde jako, že vlastně, jo, no, že tohle dává smysl. Protože tam to na vás jako nějak působí, ale pak když se vrátíte domů, tak možná jste třeba naštvaný ten první den, ale za 2 dny už si říkáte, já bych chtěl jít zpátky, nebo třeba za měsíc, tak ty lidi se chtějí vrátit a možná mají třeba nějaký černý svědomí, že možná to tam mohli tak nějak trošku jinak. Jako podle mě, když si jdete pro takovou zkušenost, kterou vám už jakoby nikdo asi nezopakuje, tak si myslím, že je dobrý to vzít jako poctivě. No vlastně, no, určitě. Takže dát si prostě těch 14 dní nebo měsíc před tím, jak se to člověk dozví, že tam jako letí tu hladovku už tady. Já vlastně nevím, co je jakoby ten dobrý recept. Všichni to furt řeší, jestli mají jakoby víc jíst nebo míň jíst. Řeší, no. Nemám na to žádný recept. No já si myslím, že ten člověk by si měl vyzkoušet, co to znamená jako nejíst vlastně. Jo. No jako asi jo, protože se tam toho může nějak jako zaleknout, nebo přece jenom ten organismus nějak funguje a pokud člověk na to není zvyklý, nebo mě by to zajímalo teda, jo. A nevím, ale to je nějaká úvaha a pak se třeba pořádně takzvaně přežrat a pak tam jako je, ať může zase schazovat, nevím. Jo, tak asi je dobrý si to vyzkoušet. Já nevím, jo. Pro někoho je to takový, že zachází se situací, která přijde, tak ji bere a prostě jde dál, no. Tak to je, jakože někomu stačí si to nastavit v hlavě a říct si, hele, prostě budu mít hlad, takže až to přijde, tak vím, že to je ten moment, teď je to tady, mám hlad. Za měsíc budete mít ještě větší hlad mimochodem, takže to už jako to je vlastně strašné. Jako. Jo, jo, takže prostě pak to jako nějak vydržíte, no. To je prostě všechno je to v hlavě. Jako, jak si to jakoby nastavíte, tak to bude. Já jsem to tady hodně řešil, jestli se dá nastavit v hlavě hlad. Jako. Já si myslím, že všechno se dá nastavit v hlavě. Asi jo, asi určitě, no. Mm-hmm. Záleží opravdu, jak ten člověk s tím umí pracovat. Jo. OK, já chápu, že jsou věci, které teda nemůžete prozrazovat ani vy, nejenom hráči teda, po tom, co se vrátí. Tak já nevím, můžeme říct třeba, jak daleko se jezdí na sportovní disciplíny z toho ostrova, z toho místa, kde bydlí, nebo ne?
Asi jo, ale jako nevím, jestli to pro něco důležitý. Jezdí no, se lodí, trvá to prostě třeba půl hoďky, hodinu. Jo. Jakoby jsou tam nějaký různý přejezdy, samozřejmě ne všechno je na tom pustém ostrově, je to v Národním parku, takže spoustu věcí třeba není možný tam stavět. Musel byste třeba kus vykácet. A jak často probíhá ta hra vlastně? Protože jako být tam s takovou tou úvahou, mm-hmm. že teď budu čekat 5 dní na to, než někdo... Vy to jako soutěžící vlastně nikdy nevíte. Jo. Protože my vám nikdy neřekneme, co se bude dít. Proto je třeba, vidíte na těch záběrech, jak se furt nosejí deky, hrnec a tohle, aha. protože oni vlastně, my jim řekneme, my vám doporučujeme, abyste si po každý na každý odjezd zabalili všechno, co potřebujete, aha. protože je možný, že se třeba nikdy nevrátíte. Protože třeba půjdete bydlet na jiný ostrov a tady už to nikdy neuvidíte. Jakoby může se, Survivor se vám může stát všecko, takže cokoliv. Vy vlastně nevíte, co budete dělat. Asi se to dá nějak vysledovat. Naším úkolem je to udělat takový, aby se to nedalo vysledovat. Aha. A OK, tak ono se tady vždycky asi liší, ta doba. Jo, jako myslím, že z těch epizod to dokážete vypočítat. Podle počtu dní. Myslím si, že se to dá vypočítat, ale... No tak není to každý den, ale taky mm-hmm. to není určitě až, já nevím, po 3-4 dnech. Ne, to určitě jako, ne. Je to ne, jako častý, že? To bychom tam byli hodně. No právě, no. To byste tam byli rok. OK. A kolik lidí na takovém projektu dělá? Předpokládám, že to je tajné. Tak je to třeba 100 lidí. 100 lidí? Hmm. Jako celkově? Hmm. Nejenom z Česka, ale... Možná víc teda. Jo. No. Že ten český tým je prostě, že to je malá parta. Kdybych do toho měla brát ještě casting, PR, marketing a tady ty lidi, tak to je prostě strašné množství lidí, hmm. který jakoby zaštiťuje vlastně veškerou komunikaci toho projektu. To, aby to vypadalo tak, jak to vlastně vidíte v tom celku, tak je to jako hodně lidí. Hmm. No, Adélo, dobře, tak jako malá jste už prý uměla vybruslit z každého průšvihu, o tom prý ta práce producentky je, tak musím říct, že úspěšně jste vybruslila z některých mých otázek. Jo, tak výborně. Je to škoda. Kdo se celebrit, sakra se tam jako nedostal. A vy mi říkáte, že já upřednostňuji celebrity, ale se ptáte jenom na ně. Ne, ne, ne. Ne, tak třeba se tam dostanou letos, já nevím, to je prostě různý. Je, určitě, je to jo. různé. Dobře, tak jo, a musí něco zůstat takzvaně pod tou pokličkou. Přesně, abyste se měli na co těšit. Aby se bylo na co těšit. Castingy teda probíhají a začnou, mm-hmm. to už můžeme zmínit, teda bychom asi to tím nějak uzavřeli. Říct, jo, asi můžu říct, že ten casting začne někdy v polovině září, si pojďme říct zhruba. V polovině září. Už teď pište, že jo? Už teď prostě jo, jako teďka celou dobu. Jo, posílejte přihlášky v polovině září, očekávejte telefon. Telefon. Takže vydržte. Jako nezoufejte. Pozor, 10 000 lidí, ale neobdrží ani ten telefon. Další. Tak obdrží zprávu aspoň. Jo, jako SMSka přijde. Takže to přijde jako formou asi přes ten počítač nějak nebo něco. Ano. Jo, jo. Tak podle mě je slušnost dát lidem vědět. No je, 100%. Já bych to právě nečekal, protože s tím musí být strašná práce, ale je to tam nějak nastavené, že jo, když to nějak jako vyselektujete. Jako vidíme všech 10 000. Mm-hmm. Tý databázy. Aha. To prostě někdo všechno projede a z toho to vybíráme, ale mm-hmm. jakoby zprávu dostane každý, jestli ano, jestli ne. OK. A od půlky září teda už můžou normálně přicházet někam na místo, které se ohlásí mm-hmm. teprve. Bude to v Praze samozřejmě. Jasně, bude to v Praze. A tam se jako rozhodne do, řekněme, užšího finále 800 třeba těch lidí, jste mi říkala. Na to první kolo tam pozveme, tak já nevím, zhruba třeba 600-800 lidí, aha. z tohoto na další kolo osekáme třeba na 150. Jo, takže z 10 000, 800. Pak třeba 150, pak 200. Pak z těch 200 třeba uděláme 60. Ty, to je fakt ale osekám. 60, 40, no 40. A pak. Pak už poslední. Pak už je to jasný. A pak už se to rozvíjete 14 dní před odletem. No. Ty jo, no tak jo, já budu držet palce. Děkujeme moc. Ať se moc daří Adélo ve všem, co děláte. A jestli teda... nastartujete ten další ročník a já věřím, že ano. Jo, určitě. Už na tom pracuju. Super, tak přeju, aby byl ještě úspěšnější než ten letošní a děkuju moc, že jste přišla. Já taky děkuju. Děkuju za pozvání.